vás obydva. Dobrý den, Víťo, jak se vám líbil trénink? Potřebuji uspořádat tajnou oslavu pro Aničku, protože má zítra narozeniny. Já chtěla to posmatrit, že tý regada nenávidí překvapení a proto nás zítra čeká brutální, Vládě. Tajná narozeninová oslava. To by tě fakt zabila. Já vás zdravím. Deset minutek dáte, budete mít půlku hřiště. A malý nebo velký? Malý! Potom rychlá ve trojicích, ať si udají sami trojice, prodou se napíveme si hokejky a postavíme si. A puky nevezmeš, moje nejmladší puky. Ne, asi kolik tí je? Nejstarší tady bude brát puky. Nejhezčí jsem já. Zase vemu se pití a jdem na druhou stranu, která tí puky, jo? Ježišmarja. Konec, konec! Teď začínám razit, pojď. Teď se dáme dva. Konec! Hele, co vidla? Co se děje? Cože? Kdo tě nenechal odjet? A teď musíš utíkat. Co? To nevadí, když si utek a vyhrál si vítězství. Oslavíme to spolu? Oslavíme spolu vítězství? Jo? Pojď ke mně. Jo! Vítězství vyhrál. Chceš hodit? Tak pojď, budeš vrazit. Pojď. Tak, pojedeme ještě jedno cvičení, kluci. A to je poslední fáze předtím, než pojďme přešlapovat. Obě dvě nohy jsou na ledě. Odraz pravou, odraz levou. Pravá. Levá, překřižuju nohy. Ano, lepší. Je to těžký, já vím, ale musíme se naučit být s kolenou. A do kříže. Ano. Tlač to tam. Přešlapování. Nespěcháme. Noha přes nohu. Hop. Dva odrazy, jeden odraz. Druhej odraz. Jeden, druhej. Hop. Pokrč kolena. Nespěchej, Damiane, pomalu. Nahoru tu nohu pravou. Normálně, když bruslíš. Dobrá práce. Perfektně. Na druhé straně se vždycky trénují starší kluci, kteří jsou potom zaměřený na skills, na střelbu. Na práci s pukem v pohybu. A tady ta půlka už je prostě pro starší hráče. Yes. Technically. Yes. And head up. Yes. Good job. Yes. Good job. Zastaňte kamaráda! Dobře! Možná to už stačí! Dobrý den, Víťo, jak se vám líbil trénink? Co? Dobře! A teďko mi začíná mise... Ty vole, jak pojmenovat tuhle tu mise? Začínáme mise s názvem mise. Ty píčo, no. Zamotala se mi hlava. Potřebuji uspořádat tajnou oslavu pro Aničku, protože má zítra narozeniny a chci to udělat dneska, protože na zítra má program s rodinou, s rodičem a tak dále. Takže teď po tréninku začíná mise. My si s Aničkou teďko navzájem vypíváme Spotify, protože ona je v autě a je domů, takže vlastně do píči nestíhám. Ale... A ještě předtím, aby to všechno dávalo smysl, tak jdeme k Aničky mamce na oběd, tam bude jakoby oslava, potom jí beru na výlet, který si přála, že by se mnou chtěla zajet. A tohle všechno bude součástí mise. Tadyhle to je asi ta nejjednodušší fáze, a to je to nafouknout. Ta nejtěžší fáze přichází teď a to je to dobře schovat a potom to zorganizovat tak, aby to všechno vyšlo, ale to vy všechno uvidíte. První zastávka je před náma. Jsem rozštípaný po ranním tréninku trošičku, ale musím se nahodit.
jsem sama sebe na výlet. Za sama sebe, já jsem chrápal, viď? Zkuste někdo z vás napsat, že jsem ostuda, že jsem mi nechal říct, že jsem odhodla sama. Zkuste. Klidně každýho z vás najdu. Anička má na svoje narozeniny jakoby typický den, pro ní je hrozně těžký něco vymyslet. Nenávidí překvapení, nenávidí tajný oslavy a proto nás zítra čeká brutální, tajná narozeninová oslava. Ne, to by tě fakt zabila. Jakože fakt by mi bylo nepříjemně. Jsem jenom chtěla říct, že no. Na tady to místo jsem chtěla několik let. Let? Jo, let. L. Několik let, třeba tak 4. No, jak se řekne rusky, chtěla jsem to vidět 4 roky. Víš? Jo, já to spíš španělsky zdoumu, to bych měla vědět. No. Quiero saber esto por las 4 años. A rusky se to řekne, já chtěla to posmatriť tolka 4 gada. Oprava, já chtěla to posmatriť 4 gada. Takhle to je správně. Jo, slovo sled mi dělá problém. Takže? Yo quería saber esto por las 4 años. Tyba, my můžeme žít v celé Evropě, tyba. Jo, je Rusko trošku v Evropě. Anička je milovnice výhledu, já jsem zase milovník vody. A jako jakýkoliv vody? Nebo? Jo, tohle mi úplně bohatě stačí. Tohle je prostě něco, čeho já můžu trávit dlouhou dobu. Protože já si představuji, jak si tady nahodím, tamhle víš, si to postavím, ohníček prostě nahozeno, vedle mě můj kolega, rybářská soutěž. Všechny tyhle videa vlastně budu taky vydávat na rybářské expedici, takže počkej. Jo. Tamhle plavou dva odběrové. Sekundách, když jsme přišli, protože jsem viděla, jak moc unavený seš. No. Já si říká, jakože proč by to dělal, víš? Jako... Hlavně, mně se líbí, jak ty si říkala, že no ty vole, tajný oslavy, to bych tě zabila, já to nesnáším. A no, počkej. To ale tady... jako já jsem myslela, že to uděláš úplně nějak jako... Jako na sílu moc, že venku, restaurace, tohle a proslov. Jo, ale víš, že... Ale chtěl jsem. No, já bych tam říkala proslov. Děkuji, že jste se dívali až sem, dejte odběr, dejte like a vidíme se u dalšího videa. Čau. Řekni čau. Pápa.